Čau čau, já jsem Tuka a vítám tě u dalšího videa s Big Farm tématikou. Tentokrát to nebude žádný návod, ale podíváme se na takový jako tier list, který jsem si tady nachystal. A budeme se tady bavit o různých budovách, zejména budovách z hlavní farmy, i když ono jako cíleně jsem tam nedával potom gurmánku a květinovku, protože ono jako pole zahrada, ve výsledku je to jako na dost podobné bázi. Jo, ale máme tady víceméně budovy z hlavní farmy, potom nějaké speciální budovy, které se můžou nacházet na více farmách a pak ještě něco bokem, co není přímo součástí farmy. Video bude vlastně o tom, že si tady rozebereme, jestli tahle budova nějaká jako má smysl, anebo ne do ní investovat a proč. Je to čistě můj osobní názor, já mám nějaký level necelý 150 in-game, takže nějaký lidi, co mají prostě toho nahráno víc, na to můžou mít určitě jiný názor. Takže mě neberte úplně za slovo, ale přišlo mi to zajímavý, jako na zpestření oproti ostatním návodům a zároveň by to mohlo i někomu pomoct nebo někoho inspirovat. Můžeme jít rovnou na to. Tak první tady máme úrodné pole. Úrodné pole, hele, jako je to v pohodě, ale teď se musíme podívat jako na úhel pohledu. Pokud chceme úrodné pole používat na to, aby jsme měli na farmě větší množství polí a chtěli bychom vlastně jako, dejme tomu to na nějaký soutěže, tak je to za mě jako fajn. Ale pokud se bavíme o tom, že bychom to nějak jako vylepšovali, tak to už rozhodně fajn jako není. Jo. Protože se za 41 000 v akci dá koupit zimní úrodný pole na úrovni 10 a to pak postrádá smysl tohle dávat na jakoukoliv úroveň de facto, protože to vyjde mnohem dráž a ve výsledku to bude stát mnohem víc síly, mnohem víc času a mnohem víc zlaťáků. Takže úrodný pole je za mě jako asi v pohodě, ale prostě není to úplně top. Dále tady máme dílnu. Obecně dílna je prostě super. Dílna je teda za mě super primárně jako na gurmánský farmě, kde to extrémně pomůže s továrnama na čem. Na hlavní farmě to tolik jako parády neudělá. Každopádně já dílnu rozhodně jako doporučuji prostě. Teďkom přemýšlím, jako určitě to dobrá investice je, ale že by to byla první věc, kterou bych asi koupil, asi ne, ale rozhodně je to dobrá investice. A klidně na 5. Dále tady máme psí boudu. Popravdě jsem jako nepochopil moc důvod, proč ji vylepšovat, jsou z toho nějaký XPčka a dává to potom nějaký jako random suroviny, když na to klikneme a nakrmíme toho psa. Je to asi docela jako cool feature, docela se mi to jako líbí, na druhou stranu hele, když to srovnám s úrodným pole, je to docela odpad do toho sypat zlaťáky, přiznejme si to. Luxusní obytný dům. No, vlastně v dnešní době už moc jako nevím, proč bych ho stavěl. Možná nějaký jako v rané fázi hry, to by asi docela mohlo jako dávat smysl. Každopádně za mě to nedává smysl absolutně vůbec. Když tam máme nějaký to panství, nějaký ty dvojitý, trojitý domy, který se dají kupovat za zlatý jablka a udělá to mnohem víc parády než tady tohle. Doufám, že tím nikoho neurazím, ale za mě je to docela odpad. Jako za mě je to fakt odpad, do tohohle sypat. Jo, jako možná si jich postavit pár, jako na rychlou pracovní sílu, ale z dlouhodobého hlediska to vylepšovat určitě ne. Vodní filtrační systém. Jako, já jsem dlouhou dobu neměl s fruktózou problém. Pro ty, co nevědějí, tak je to na získávání fruktózy. A dává to za každou úroveň 5%, maximálně jako 25%. A ta fruktóza se používá na továrny na džem, o kterých jsme mimochodem minule dělali video, klidně sem mrkněte, pokud nevíte, o co go. Každopádně, kdyby to nestálo to, co stojí, to na tu 5 vylepšit, tak by to za mě byla dobrá investice, ale vzhledem k té ceně je to za mě spíš jako v pohodě. Ale rozhodně jako, že by to byla super investice, to ne. I když já jsem si ji postavil, protože jsem měl krizi o fruktózu, takže to už je na každém. Pak tady máme důl. Důl, hele, tady je moje zlato. Jako důl prostě na 3, na 4 vylepšit za goldy, rozhodně to dává smysl. Kvůli protáčení povolenek, taky o tom mám video. Já ho mám na 5, už se mi to zaplatilo jako důl, výborná investice. Efektivní jablečný sád. Tak tohle je nějaká jako obdoba, řekněme, úrodního pole. Mám tady potom další takové budovy. A zrovna u jablečního sadu
Vůbec to za mě nedává smysl. V době, kdy za mince mistrovství je možný koupit jablečný sad spolku farmářů, nebo nějaký ty speciální sady prostě za ty zlatý jabka. Já teda popravdě nevím, jak velký je v tom rozdíl, podle mě v tom moc velký rozdíl teda nebude, ale já bych to na farmě nechtěl, to je prostě zadarmo drahý. To akorát zabírá místo a jakože představa, že bych to vylepšoval na maximální level, rozhodně ne. Efektivní kravín, jako v době, kdy tady máme spousta jiných kravínů, dobrý, nedá se to koupit za mince mistrovství, aspoň myslím, i když možná je tam ten 5x5 kravín, nevím, jak se teď jmenuje, ale ať se nám nikdo nezlobí, já bych to na farmě taky nechtěl. Efektivní kurník. No tak, efektivní kurník bych na farmě rozhodně nechtěl, to je zadarmo rozhodně drahý. V době, kdy můžeme mít prostě nějaký ty havajský kurníky, když to je nějaký skin, ten tropický kurník, to se taky dá sehnat docela jednoduše. A úplně nejlépe nějaký ten velký kurník, ten masivní kurník. A i když nemáš ten masivní kurník, tak existuje něco jako gurmanská farma a kachny, takže rozhodně ne. Za mě úplný odpad. Účinný větrný mlýn, no, tady už se o nějakém odpadu úplně bavit nemůžem. A je to za mě, jakože investice to není úplně špatná, protože když ho postavíš, tak tam dostáváš bonusy, co se týče výroby, že vlastně se ti vyrobí víc těch produktů, což je docela dobrý, dejme tomu na tu akci s těma rybama zlatýma, protože vyrábíš víc těch návnat. Jako jo, dává to za mě nějaký smysl a pokud se to s tím nepřežene a nebude se do toho sypat nějak moc zlaťáků, nechá se to na nějaký nižší úrovni, tak je to za mě i dobrá investice. Efektivní ovčín. Jako tady je ta situace s tím ovčínem taková složitá. Normálně by to bylo zadarmo drahým. Nicméně, jako pokud se nepletu, tak aktuálně ve hře ke konci roku 25, tak není žádný jiný slušný ovčín. Prostě nějaký tropický, nebo jestli je, já se omlouvám, ale je to můj tier list a já jsem ho nezaregistroval. A určitě to nebude nic jako nějakým extrémním jako způsobem jednoduše sehnatelného. Takže, že by to byla nějaká dobrá investice, jako ne, ale pokud si to koupíš, protože prostě chceš to nejlepší, tak je to za mě v pohodě. Skleník. Skleníku já jsem se hodně dlouho vyhýbal. Stojí to neskutečný zlaťáky, teda dejme tomu na úroveň 5. Teda na úroveň 5, na úroveň 7. Což je maximální úroveň. Ale zpětně musím říct, že bych to udělal už dávno. Prostě, hele, tady jsou moje goldy. Já ten skleník jako využívám, je to naprosto super na ty továrny na džemy a pokud jako máš nějaký zlaťáky a chceš z dlouhodobě jako vytěžit z těch továren na džem maximum, tak tohle dává smysl. Efektivní třešňový sád, tady budeme rychlý. Už bych se opakoval, ale prostě zbytečně to zabírá místo na farmě, když si můžeš za mince mistrovství koupit spolku farmářů. Efektivní vepřín. Zvažuji, jestli je tady nějaký jako použitelný vepřín, který by šel nějak jednoduše sehnat. Možná je. Ale ty kravíny se mi furt jako daří sehnat určitě lepším způsobem. Kupovat ho v té akci za nějakých těch 40 000, to určitě má jakoby větší smysl, než tenhle vylepšovat. Ale pokud si to chceš koupit do startu hry a neplánuješ to vylepšovat, upozorňuji, pokud to neplánuješ vylepšovat, tak je to za mě docela v pohodě, ale nic to nemění na tom, že je to taková odpadní budova, takže to dáme sem. Prostorná stodola. Prostorná stodola dává smysl, jenom pokud ji vylepšuješ na nějakou vyšší úroveň, jinak ji nestav. Respektive jako v dnešní době už to není tak striktní, už můžeš mít 3 stodoly na farmě. Dřív tady byly jenom 2 stodoly. Já jsem si teda ty prostorní stodoly postavil, ale už nějak jako když jsem začal točit goldy, do té doby jsem ji nestavěl, respektive já jsem se o to jednou snažil, je to hodně let zpátky. A dopadlo to tak, že jsem neměl na vylepšení a musel jsem ji zbourat. Takže na to bacha, pokud jako na to není velký rozpočet, tak ji nestavit. Ty ceny za upgrade se tam pohybují v těch vyšších úrovních klidně 60 000 zlaťáků, pak 90 a pak nevím jestli 120 nebo něco takového. Rozhodně to není žádná levná sranda. Takže pokud na to nemáš, nebo si to chceš postavit na první, druhou, třetí úroveň, ani na to nepřemýšlej, ale z dlouhodobého hlediska, hele, je to dobrá investice. Já jako si nestěžuju.
Jdeme na další položku a to je vodárenská věž. Vodárenská věž, zejména na hlavní farmě, na přeskakování chaluhového krmiva, prostě na soutěže, skipuješ jablka, skipuješ krávy, skipuješ vajíčka v prostorném kurníku. Kamaráde, tady je moje zlato. Tady se není o čem bavit, prostě na 5 co nejdřív. Nejlepší budova pomalu za zlaťáky, možná hned po dolu. Zahradnictví, no, tady už bych si taky jistý nebyl. Já ho mám teda na maxu, aspoň myslím, nebo možná na předposlední úrovni. De facto teď už je to nějakým způsobem využitelná ta budova, protože se tam dají vyrábět ty listy, nějaký ty výživový na dělání té bavlny, či co to je. Já teda jsem to zatím moc nerozjel, chci to sám ještě trošku víc prozkoumat, takže to aspoň má nějaký využití. Já bych i jako řekl, že by to byla docela dobrá investice si to nějak vylepšit, protože samozřejmě zahradnictví na nějakým nízkém levelu je za dolary, ale bavíme se teď o tom, že prostě se do toho nasype a dá se to třeba na maximální úroveň nebo na nějakou vyšší prostě. A to jako mělo to smysl dřív, když nebyla farmářská laborka a ty speciální osiva byly drahý, protože ono to snižuje množství těch semen k šlechtění, které jsou k tomu potřeba. Na druhou stranu není to relevantní prostě. Jo, ale není to relevantní, ale pokud si to postavíš, za mě je to asi v pohodě, protože pořád to nějaký smysl mít může, dejme tomu na tu bavlnu, protože to zkracuje čas výroby, ale jako víc benefitů to za mě nemá. Je to v pohodě, ale že bych to jako nějak úplně doporučil, to se rozhodně říct nedá. Tak, já ti teda děkuju, že ses díval tady na tohle video. Už jsme tady u konce. Klidně se můžeme příště podívat na nějaký jiný tier list. Dejme tomu s nějakou jinou tématikou, ale určitě ohledně Big Farmu. No a pokud máš jiný názor na nějakou z těch budov, určitě se mnou o tom poděl. Já se rád něco přiučím a docela by mě i zajímalo, jestli nějaký tyhle budovy, které jsem označil doslova za odpad, tak jestli mají nějaký lepší využití. Tohle je ode mě pro dnešek všechno a vidíme se u nějakého návodu nebo u jiného videa z Big Farmu. Měj se, čau čau.